Bohdalovice na Jablonecku dnes zažili nevídaný souboj. Proti sobě tam zemědělci postavili dva nejsilnější traktory. Jeden německý a druhý ruský. No a dopadlo to přesně obráceně než v nedávném hokejovém klání mezi oběma zeměmi. Tentokrát Rusové rozdrtili Němce, a to i přesto, že jejich mašina opustila brány závodu už před více než 20 lety. Za volant mnoha tunových monster usedají proti sobě otec a syn. Jejich stroje od sebe dělí celá jedna generace. Tam je to na stroji, tam se prostě šlápne na plyn a on to dělá automaticky už samo. Taktiku žádnou, zařadit a přidat plyn. Několik set koní na každé straně, svázáni ocelovou tyčí, čekají na pokyn startéra. Tady se to všechno na váze jako převažovalo, aby byla zhruba stejná hmotnost. Mezi diváky to vře. Vyhraje Rus, protože uralská ocel je ohromně pevná. Němec, že vyhraje, že to bude jasný. Když zabere, tak si Němec. Má tam lepší obudí. Vyhrál jsem, bylo to sice, dá se říct, o prsách. Tákně, takže si myslím, že ruská mašina je ruská mašina. No. To je prostě nedá nic dělat a prostě jsem prohrál. Prověřený, ale také starý, oprýskaný a udýchaný. A tohle je nablízkaný Němec, mladý, velice ambiciózní, plně automatizovaný. Pod jeho kapotou dusá 190 koní. Kdo z nich vyhraje? Tady ten německý, jo. Nerozhodně. Německý. Já si myslím, že vyhraje Rus. Ruská ocel je pevná. Ruský stroj pilotuje zkušený Oldřich Mládek, soupeřem mu je jeho syn Daniel. Dotížený jsem dost, takže si myslím, že vyhraju já. Většinou lidi typujou na novodobý stroj. Je odstartováno. Ruský stroj ale vyráží o něco dřív a tak tenhle pokus není možné uznat. Jenže i na podruhé vláčí svého soupeře směrem na východ. Přihlížející fanoušci se bouří a tak se startuje po třetí. Tentokrát vítězí německý fešák. Jeho protivník poskakuje jako splašená koza. A tak se startuje po čtvrté. Znovu vítězí mladší borec, jenže to se fanouškům vůbec nezamlouvá. Je to Rus, je to ruská ocel, ten musel vyhrát. Prd ruská ocel. Bohužel jste vsadil na špatného koně. Tak teď už naposled. Konečně oba, syn i otec, startují ve stejný okamžik. Je rozhodnuto. I přes věkový handicap vítězí ruský borec. Stroj, který se používal hlavně pro orbu a který možná ještě tady v horách pomůže při zimní údržbě. Do šrotu rozhodně nepatří. Určitě uznám porážku. Prostě vyhrál. Jana Šrámková, televize Prima.